2. říjnový víkend proběhlo první kolo voleb do Senátu. Ovlivnit konečný výsledek tak mohl každý, kdo se rozhodl volit. Generace 20 se vyrazila podívat do volebních místností na základní škole Sázavská v Praze 2, aby zjistila, jak tuto možnost využili mladí lidé. Chodí volit? Chodí, není to mnoho, ale tak odhaduji tak kolem 20% z celkové účasti. Většina samozřejmě jsou starší a střední generace. Chodili převážně vlastně se svými rodiči, jo, který je vlastně jakoby instruovali a měli to jako první volební zkušenost, takže to si myslím, že byl asi hlavní motiv, že rodiče k tomu vlastně vedli. Pokud jde o tyto senátní volby, tak skoro žádný mladý člověk v naší okrskové volební komisi nepřišel. Vlastně jedna volička ke mně přišla v prvních hodinách voleb, ale do 30 let nebo do 25 let skoro nikdo nechodí. Ze 4 senátních volebních obvodů hlavního města byla nejnižší účast právě v Praze 2. V prvním kole senátních voleb zde přišlo k urnám ze 100% registrovaných voličů necelých 28%. Podle odhadu členů volební komise z toho pouze 5,5% byli mladí lidé ve věku 18 až 25 let. Proč by měli mladí lidé volit? Aby se mohlo něco změnit, protože lidí celkově chodí málo, tak jestli chceme něco změnit, tak jich musí začít chodit víc.